Uvědomte si, že to jsem já v dokladné otázky a že to jste vy, kdo máte odpovídat. Kdo máte odpovídat? No. Vy přineseš cedečka, jo? Kdo způsobuje vše? A tak báseň. Nikdo jí ruky nepodá. Sama o sebe zvoní. A už ti zvoní. Je, už mi zvoní. Ha! Kde to je? No to je, blbec. Tamhle. Blbec. Tak počkej. Sama o sebe zvoní. Sama o sebe zvoní. V síni zrcadlové. V síni zrcadlové. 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 Paráda. Teď já jdu si to zase. To jsou všechny, jo? Jak všechny? Tak to jo. No tak všechny nečtem, ne? A co to jsou vánoční párky? Jsou takový právě pretučky, jednu vánoční tam taky máme. Jakou pa? Počkej, hele, teďko mi řekni ještě tohle. Za trochu lásky bych se tak světa kraj. Šel s hlavou okrytou, šel bych bosý, šel v ledu, ale v duši věčný máj. Šel vykřičí, sad slyšel zpívat kosy. Šel pouští a měl v srdci perly rosy. Za trochu lásky šel bych světa kraj, jak ten, kdo zpívá u dveří a prosí. Stando, ty znáš nějaký básně? Neznám. Vůbec žádný? Neznám. Máš rád nějaký básně? Mám rád básně, aby nás nerušila. Nebude. Tak jí to řekni. No už jsem mi to řekl. Ti to ale můžu říct do očí. Zlé ženy, doslejchám se a stešnosti, na zlé ženy stížnosti. Neste v městě nebo v poli, já pak dvě jen znám. Jednu doma má, druhou žím, tam přijdu. Moje má plný zuby, já ji nechci. Tak si jdeme, bož, fárkec. Nejste-li unavení, nic vás neumluví. Unavení? No? Jak to? Sebou! Aha. A je to. To je teď celá moudrost moje, milovat hlučnou žavu boje, za nocí vnikat do snů žen, trochu býti zadlužen, pískat si, jak mi žobák narost, vínem si plašit zcela starost, svůj život rychle utratit, nic nezískat, nic nestratit. Odmluvaj! Zejména starším podáš odmluvaj! Nejsoustavně dvojku z hlavu! Já ten... Zase tam koukám! Co jsi to na mě ukázala, Jarko? To na mě neukázala! To na mě neukázala, ona na mě ukázala toto! Fakt to! Točí dě! Možná ho naučí. Nemá čas, jdi domů. Jdi! Hledí z okna. Hledí z okna. Ale za oknem nevidí nic. Za oknem nevidí nic. Nevidí nic? Nevidí nic. Aniž byl slepý. Aniž byl slepý. Nevidí nic.
Nevidí nic. Co by se ho dotýkalo? Co by se ho dotýkalo? Co by tu pěkné bylo? Co by tu pěkné bylo? Co by bylo krásné? Co by bylo krásné? Co by rozsvítilo? Co by rozsvítilo? Tuj myšlenek. Neboť to. Nač hledíš okna? Neboť to za oknem? Je nic. Není to skutečnost. Co vnímá? Je neskutečnost měst. Zbudovaných lidmi. Toužící po skutečnosti. Hezky. Ale ono se to nepovedlo. Tak. Hledá se dítě. Dávno jsem se zabýval myšlenkou, proč bych se nedalo s dítětem mluvit rozumně. Přiznávám se, tato myšlenka mi poněkud trápila. Ba znepokojovala mi více, než by se na první pole zdálo. A více, nežli můžu přiznati. Konečně jsem se nedal zdržovat nějakýma námitkami. Mám lížící pravdu ani víc věkem, víc přátel a dobrodinců. Vyšel jsem z města, abych hledal dítě, o kterém dávno nikdo nevěděl. Z jeho ztrátou z vlastní rodiče se s málem smířili. Přece podivnal, když jsem se vydal na cestu, abych hledal ono dítě, kterém dávno nikdo nevěděl. Z jeho strach. Ale jdi pryč! Tady se nedá pracovat, že? Ty jo! Proč dcera, je to blázár? Jinak radžu. Je to idiot, co za tomu chodí rád. Chce prostě na ně vykačli. Namluvil si jeden mladý hulát, matro, děvče, ach mámo, mátičko, dodejte mě rady. Naučil se za mnou chodit jeden hulát mladý. Naučil se za mnou chodit jeden hulá mladý. Ach, dcero má, zanechej hulána. Huláni ti pryč odjedou, ty zůstaneš sama. Huláni ti pryč odjedou, ty zůstaneš sama. Chceš tu kobylku ode mě? Klíďo píďo. Tak to by taky máš. Konstantin, Bible, Milenci, to je všechno, jo? Ne. Až umřem, staneme se květinami. Staneme se květinami.
bedne, budeme lidem pro radost a v noci budeme sami. V té jedné hospodě, neprozradím které, je moje srdce křivo vyřezané. V židličce, která zbyla, spíš opěradle ve dřevěné židli. Takové hospodě, kde občas běši bydlí a milenci se o ně opírají. O, moje srdce, jednou jsem ho nechal v té hospodě. Když na sůl nebylo a já jsem tenkrát spěchal. Jak lvové bijem obříže. Jak lvové bijem obříže. Jak lvové kleci jatí, my bychom z hůru k nebesu, a jsme zde zemí zpětí. Přijďkočko. Ajba, pokoj nás to. Tak zase je uško. Pojď se, Markétko. No, zavři. Vodráčkovou, Zagorovou, Rotrovou, Špirálovou, Černockou, Gota, Šiligra, Davida, Petra Gotvalda a Tity z Jiřího Zvoška, Roma Hity. Mm-hmm. Jo. Ale já se za to nestejím. To je dobře. No, on by to totiž každý říkal, víš? Že seš cikán, jo? Jo, ale mě to nevadí, mě to nevadí. To je dobře. Já se za to nestydím. Zpívá go tohleto. Tak to není. Ale to je hezký tohleto docela. A to si říká tady, protože pro nakoupit. Tak. To je ještě malovat. Kačeko, ty jsi hodná, mám tě ráda, jsi moje velké zlato,
Včera jsem tě trošku rozčilila, ale to nevadí, já zase ti omluvila. Moc tě mám ráda, jsi moje růžový popátko, přežiješ to se mnou, paco a pusu, posílá tam čo. Perspektiva. Mámila rozmila, neplakej, život už není jinakej. Dnes buďte ještě veselí. A? Na naše bílé postele. Zítra? Co zítra? Do spadví. Zítra si lehneme do rakví. To teda ne, jako to teda. To. Teď jsem jako v kovatost. To se ti... to se nedá čist jako. To se ti líbí? Jo. A v ukorudý břeh, tam ta cilaně hodí pít pod javorový břeh. Ty ptáci zelené bílého, ty laně v ruci je. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho je, i nebesa i studáka jsou plný zlatý hvězd. Tanu se menší. Ještě menší. Až budu nejmenší na celém světě. Po ránu. Na louče. V létě. Po kvítku. Stáhnu se nejmenším, zase ptám, až obejmu se s ním. Chlapečku v bosí, nebe dlaň o tebe se opřelo si, kapičkou rosy, aby nespadla. Hezky. Kránu. Nelony spaly, nenoli, koleje vlaků, do tmy se rozbíhaly. Posledním vlakem ujedem spolu, koupím ti lístek, neřeknu kam, jak modré sklíčko. Leskne se řeka nad teplou strání, už na nás slunce čeká. Poslední vlakem ujedem spolu, koupím ti lístek, neřeknu kam, pojedem do Berlouna, tam se mi nezamilujem, lidičky z Darku, ahoj lidi znaj, pojedem na rande, najdem si Bahali, pojedem na diskotéku, tam se mi pomilujem, bude místo dětí. Miluju lidácky, miluju všechny, nechte mě žít, mám dobrou náladu, konec. Okay. Byla jednou Baba Jaga. Co? Nevím. Vánoční stromeček zavoněl v pokoji, marketka u stolu, jablíčko rozkrojí. A když ho rozkrojí, uvidí hvězdičku, co byla schovaná v červeném jablíčku. A ženo, ještě.
A je to, budu zpívat, jo? Zase. Tak tohle se nedoděláme, to uděláme. To doděláme, to doděláme už tři věty jenom. Bouchaj. Ty to děláš toho furt. Musí dělat, jako jim nemůžeš vynadat. Oni od toho tady šala by dělali. Kdo způsobuje vše? A tak se báseň prokousává. K černému svému slunci.